Krásné ráno, já vás vítám u dnešního dalšího... Andrásku, ty máš radar? U dnešního dalšího vlogu. My tady koukáme na tramvaje, na metro a na vlaky. Protože není lepšího programu po ránu než tohle. Doporučuju. Autobusy taky. Autobusy, dobře, tak pardon, já tady musím naladit jiný nádraží. Jestli máte doma taky takovýho malýho blázínka jako já, do všeho, co jezdí, tak na YouTube... Ano, na YouTube jsou lidi, kteří prostě natáčejí na nádraží, na různých točnách autobusových v metru a přesně rodiny, jako jsme my, to potom oceňují, takže doporučuji velice. Každopádně mě dneska čeká takovej pohodovej den, protože přijede Andráskova oblíbená prateta dneska. Dneska přijede Dina se s tebou hrát, že jo? No a já vlastně budu mít čas i na práci, ale zároveň si chceme s Barčou zajít na oběd, udělat si... Máme autobus, no, ty máš stejný. Udělat si takovej den pro sebe, protože i když musím... Stejný, jako v televizi máš. Takovej den pro sebe, protože my samozřejmě, i když se tady vidíme třeba hodně často jako s Andreasem v jeho společnosti a je to skvělý, tak řekneme si prostě minimum toho, jako co si takhle potom řekneme někde na kafi a je to něco, čeho si potom strašně vážím, takového společného času i takhle, že někam třeba vyrazíme do sekáče, do obchodu. Tatínek jel do práce. Hele, ty máš stejný autobus, jako je v televizi. Stejný má Andreasek. No, stejný. No, dneska jsem měla v plánu vstávat v 5.30, protože včera jsem šla spát docela brzo, abych teda mohla po ránu pracovat, ale upřímně teda nekonalo se to. Takže si myslím, že to bude stát trošku nějaký trénink, protože přece jenom jako na budík jsem nestávala hodně dlouho a necítila jsem dneska, že jsem ready, takže možná, když prostě budu třeba fakt líp vyspaná, tak vystupují lidi. Tak to bude jednodušší. Každopádně dneska se to nekonalo. Tak my jsme dali takový to naše klasický ranní poklizení. Všude čisto. Jediný, co mě tady čeká, jeden kuš prádla, ale to není nic hroznýho. Všude jsem tady otevřela okna, ať se tady krásně vyvětrá. A Andrea se parkuje v pokojíčku a já si půjdu ještě natočit vlasy. No a potom si myslím, že stihnu, pardon, ještě nějakou práci předtím, než vyrazím teda s Barčou na náš takový holčičí den. Jdeš parkovat? Nějak včera, když jsem nahrávala nový vlog, něco takového to bylo, tak na mě potom skočil, to bylo, že mi přibyl nový komentář u videa a byl to komentář něco, kamče, vám se ta pleť jako strašně krásně zlepšila. Říkám, co? A tak jsem to otevřela a bylo to starý video. Bylo to video, no kolik, takových 5 let zpátky, když jsem bydlela s bráchou. A teda já jsem si kousek pustila, když tohle dělám na rada. Jet. Tak se můžeš přijet autama, můžeš zaparkovat tady na ten práh u dveří, jako na cestu. No a přišlo mi úplně hustý, jakože, jak jsem vypadala. Maminka tady počká, tak mi to sem dovez, prosím, jo? Že fakt jako jsem měla jako extrémně nateklý obličej. Teď samozřejmě jako ta pleť, jo? A bylo teda, nebo je hustý pro mě to, že já jsem vlastně byla v tu chvíli jako v bodě, kdy prostě jsem... si myslela, že fakt jako vám úplně všechno dělám jako správně, že mám úplně nejzdravější životní styl, jaký jsem kdy měla. Měla jsem všechen čas na světě prostě na cvičení, na přípravu jídla a takhle. A stejně, když tam třeba nebyla prostě stoprocentně nějaká ta jako psychická pohoda, zároveň samozřejmě si myslím jako zpětně, že ani ta strava nebyla prostě úplně ideální, jak jsem si myslela. A je fakt jako hustý, když to takhle srovnám, že teď bych měla být jako unavená máma, k
která na sebe nemá čas, a když to srovnám prostě s tamtím předtím, tak je to jako hustá změna, no, ale tak jako samozřejmě šílený je, že je tady tohle všechno, nebo šílený, no jako na jednu stranu trošku šílený, že vy všechno tohle vlastně můžete sledovat, což v tomhle případě, kdy je ta změna k lepšímu, tak je fajn, ale když je to třeba k horšímu, tak je to potom jako těžký asi teda i pro všechny strany, protože samozřejmě, když někoho rádi sledujete, tak přemýšlíte, co jako je špatně. Za maminkou. Hele, maminka si ještě chvilku bude točit ty vlasy, tak jestli děkuju. No a na druhou stranu, jako pro ty tvůrce je to prostě takový, že oni nechtějí přestat tvořit, ale zároveň toho, když se pohoupat, jo, je strašně hlučný adres. Zároveň součástí toho, že tvořej, tak je i to, že se ukazujou, takže i když oni spolu nejsou zase sebou třeba 100% spokojený, tak to neznamená, že najednou přestanou jako pracovat, jo, protože to prostě nejde. Takže i když třeba není, teďka nemluvím jako přesně o svém případu, protože já jakoby si myslím, i jsem to tak vnímala, že já prostě jsem neměla pocit, jako že je něco špatně, já jsem prostě připadala v pohodě. Což je jako dobře, že v tu dobu jsem to nějak jako extra nevnímala, ale pro někoho, kdo to fakt jako vnímá, tak může být ta tvorba jako extrémně těžká. A člověk si může říct, že to je prostě hloupost, ale jako není. Pro někoho opravdu... Andrule, ty dneska řveš, ale jak pavián úplně. Tak já už jsem se přemístila, pomalu za chviličku mi pojede vlak. A úplně si nejsem jistá, jestli jsem teda dořekla tu myšlenku, kterou jsem předtím chtěla, protože s Andrea se mi teď trošku náročný natáčet, protože ke všemu chce něco říct. A myslím si, že jeho písklavý hlásek se úplně jako nehodí do pohodového vlogu. Ne, že bych ho prostě chtěla odstřihnout, ale přece jenom potřebuji občas chvilku klidu na to, abych nějakou myšlenku předala. Chtěla jsem říct, že fakt jako vůbec nelituju toho, že třeba nějaký starý videa mám skrytý, protože samozřejmě na jednu stranu člověk vidí tu cestu, ale potom ne všichni přemýšlejí tak, že když si najdou video, tak si řeknou, jo, to je prostě několik let starý, ten člověk už je úplně jiný. Jako, myslím si, že ne všichni lidi takhle přemýšlejí. A já třeba osobně jsem někdo, kdo je úplně jiný, než byl třeba jako na střední škole, fakt jako úplně jiný člověk. Nemyslím si, že takhle každý se třeba tolik změní, že prostě některý lidi jsou tak jako plus minus stejný, třeba povahový rysy se jim zas tak tolik nezměnily, ale u mě tu změnu pozoruju opravdu obří, naštěstí k lepšímu. A vidím tu změnu fakt jako i od té doby, co právě i natáčím, že opravdu jako vidím, že se to posouvá někam jinam. Takže to mě dneska tak trošku jako zase donutilo se zamyslet po ránu, když jsem tam viděla, nebo zamyslet, prostě takový to, že si přehrajete to, kde jste byli, co jste dávali ven za myšlenky a tak. Ne nutně špatný, ale na druhou stranu vlastně, když si vzpomenu, v jakém nastavení hlavy jsem jako dřív byla a kde jsem teď a srovnám si to, tak je to hodně zajímavý kouknout se takhle do minulosti a vlastně je asi i fajn jako mít takhle tu možnost. Ale no, je to hustý. Dobrý, já vylezu z auta a půjdu si užít cestu vlakem. Já se opět hlásím z auta, protože je mi to asi nejpřirozenější, ale my s Barčou máme za sebou skvělý oběd v Crow Kitchen, skvělý kafičko, hned vedle v Crow Bakery se to takhle jmenuje. A ještě super kup v sekáči u Flory, tam jsem nebyla strašně dlouho a vlastně jsme si tak nějak obě vzpomněli, že vždycky tam byl dobrý kauf. No a aby jsme završili naši sekáčovou tour, tak vyrážíme ještě do jednoho, vyloženě se to jmenuje Hrabárna, říká Barče, je to na Skalce. Našla jsi to podle nějakých recenzí, asi ne. No, takže jdeme na tohle mrknout a já jsem spokojená, mám dva svetry bylo něco, nebo svetr bylo něco, co já jsem hledala, takže dobrý, jsem spokojená. Teda se svým vlogerstvím dneska spokojená nejsem, protože jsem kameru vytáhla zatím asi jako třikrát, co jsem mimo domov, ale na druhou stranu my jsme nezavřeli pusu za celou dobu, takže to mě omlouvá. Já už jsem doma, rychle jsem ještě šla usednout k práci, abych využila to, že je tady ještě Andreasková teta a hrajou si. V tom druhém sekáči jsme nakonec Barčou nic nepořídili a vlastně ani to prostředí nebylo úplně nějaký
že by se mi tam extra líbilo. Každopádně na jednu stranu i práci, ale na druhou stranu já už se snažím si pomalu odškrtávat a zároveň i tvořit nějaký seznam vánočních dárků. A chtěla jsem vám teda v rámci tady tohohle okýnka zase připomenout moji takovou dlouhodobou spolupráci s Tiply, už jste je u mě viděli. Tiply, já už jsem tady teď teda na stránce, na kterou jsem se skrz Tiply proklikla, ale portál, cashbackový portál Tiply vypadá takhle. Máte na něm obří seznam obchodů, na který vy, když se skrz Tiply prokliknete, tak u každého obchodu je to jinak, ale máte tam vlastně nějaký procenta z nákupu zpátky. No a když jsem říkala, že jsem teda byla už na tom jednom e-shopu, tak já jsem se proklikla skrz Tiply na e-shop Alby, protože víte, že máme tu kouzelnou tušku a kouzelný čtení od Alby. No a říkala jsem si, že bych Andreáskovi chtěla objednat knížku Podzim a zimu. A když se kouknu na Tiply, tak u Alby mi to ukazuje, že je tam až 5% zpět z nákupu. Takže to je jedna věc a plus druhá, kam jsem se chtěla mrknout, tak je e-shop Sinsay, protože tam víte, že strašně ráda nakupuju dekorace do bydlení, takže Sinsay je na tom stejně jako Alby, ukazuje to, že je tady 5% zpět z nákupu. Takže určitě je to něco, na co bych takhle v tom, já už teda si dovolím říct v předvánočním období, protože pro mě to rozhodně takhle je. Já dárky vždycky chci vybírat s velkým předstím, aby každý měl nějakou hlavu a patu, aby to nebylo jenom něco takového, rychle něco potřebuju koupit. Chci to mít promyšlený a pro mě je to rozhodně i v duchu toho, že si v klidu doma s kafíčkem sednu a všechno si projedu a promyslím a nejsem pod nějakým tím tlakem vyloženě v obchodě, prostě něco vybrat, mačkat se všude s lidma už hodně dlouho, preferuju spíš online nakupování, ať už jde o módu pro mě, pro Andrease, ať už jde třeba o nějaký ty knížky a podobně. Takže jsem vám chtěla určitě Tiply doporučit, dole pod videem budete mít odkaz, můžete se prokliknout, kouknout. Nemá to žádný háček, prostě se tam jenom registrujete, prokliknete se tam třeba přes váš Google účet a jakmile vy budete zaregistrovaný, tak vždycky, když budete chtít nakupovat, tak si jenom najedete na tu vámi vybranou stránku skrz ten portál Tiply. Kdybyste si mysleli, že váš e-shop, který jste si zvolili zrovna na Tiply, nebude, tak bych se vsadila, že tam skoro vždycky bude, protože mají 450 e-shopů takhle jako pod sebou navíce. Takže opravdu to projděte, máte tam i nahoře přímo lupu, takže si najděte to, co potřebujete a škoda tohle to nevyužít. Pojďme si udělat modní vsuvku a já vám jdu ukázat úlovky se sekáče. My jsme teda s Barčou a nakonec šli do sekáče na Floru. Já ho takhle nazývám, já nevím, jak se jmenuje, ale myslím si, že když do Google napíšete second hand Flora, tak vám to přesně tenhle sekáč i na mapách najde. Je to prostě hned jako kousíček od tramvajové zastávky. A já jsem teda měla představu, že bych ráda pořídila svetr. No, čekal tam na mě svetr, úplně v totálně mojí barvě. A který ještě navíc nádherně sedí. Je to takováhle zelená. No prostě, jako krása. Vypadá, myslím si, že bude i novej, že na tom svetru to docela poznat jde. A značka, já si nejsem jistá, ale myslím si, že tady ta značka Jessica, myslím si, že to je CAčko, co? Pamatuju si to dobře. Tohle je jeden svetr. No a potom druhej. Ten je původně z manga. A tam už je to barvou taková větší klasika. Ten je takovej, není tak pevný, má v sobě i takhle trošku dírky. Takže tam ten je rozhodně teplejší. Ale taky myslím, že krásný kousek. Esko, to druhý taky bude podle mě esko. Takovejhle. Takže já jsem moc spokojená, protože je to přesně něco, co jsem chtěla. Což sekáče si člověk moc naděje nedělá, že je to prostě takový, že nikdy nevíte, co tam na vás bude čekat, ale když tam jdete s představou, co byste si rádi odnesli a odnesete si to, tak to je moc příjemný. No a potom jsem tam ještě viděla tričko. Je to ta značka, od který já mám takový ty svoje volný růžovo-béžový kalhoty. A já je mám taky ze sekáče, ale dohledala jsem je online. A několik z vás mi psalo, že jste si objednali, Barča si je taky objednávala, no a pak mi přišla zpráva, že
malý tip pro mě, že já jsem dala tip na kalhoty, takže mi slečna teď posílá tip, že tahle značka má i úžasný trička. No a já jsem dneska v sekáči viděla tady tohle. Takovýhle tričko, který má pusy na prsou. Já jsem vždycky za takovýhle obyčejný příjemný tričko. Nejspíš to skončí tak, že ho budu mít na spaní, ale prostě strašně se mi líbilo. Takže tady tohle byl dnešní úspěšný nákup v sekáči. Takže já vůbec nechci dělat závěry po takhle krátké době. Týká se to Andrásková spánku, nespánku, ale je to naprosto boží. Jako představa pro mě byla taková, že panebože, až nebude spát vůbec přes den, jaký to bude, jak to zvládnu, kde budu brát tu energii, kde bude on brát tu energii. Ale ono totiž poslední měsíce to u nás vypadalo tak, že Andreas strašně často se během dne po tom svém poledním spánku zbudil jako fakt špatně. Nejde to ani nazvat jako s blbou náladou, ale spíš to bylo v takovém jako záchvatu, prostě v takovém vzteku. No bylo to jako fakt to nebylo příjemný a kolikrát už jsem nevěděla, co s ním. A bylo vidět, že to není jenom, jako, že to není kvůli něčemu, že by se něco stalo, ale že to je prostě něco vývojového. A mě tady tohle psalo i pár holek, že tady tohle jako zažili dost podobně. Pak nám vždycky trvalo třeba minimálně půl hodiny, než se z toho dostal, možná i hodinu, jakože než se hodil úplně do pohody. A já jsem nevěděla, jestli bude spát jenom hodinu, jestli bude spát tři, ono se mu to tak střídalo, byl schopný nějaký den i nespat, takže úplně co se jako plánování týče, tam se moc plánovat nedalo. A hlavně potom to usínání bylo fakt až pozdě večer. Teď je 7:45. Andreas usnul, včera usnul v 8, předevčírem taky nějak mezi 7:30, 8. Ale předtím vlastně několik těch týdnů, možná i měsíců, fakt jako usínal s náma až pozdě večer. Což na jednu stranu jako smířila jsem se s tím, prostě nebojovala jsem tady, ale to už bylo takový to, že já už jsem pak totálně padla a vlastně fakt už jsem večer jako nemohla nic. Ani si třeba dát klidu sprchu, protože na druhou stranu už potom večer jakoby chtěl prostě tu moji přítomnost. Takže já si teda nestěžuju na to, že už žádný spánek přes den není, protože Andreas je schopný si hodně vyhrát sám, má i takový své útlumy, že prostě třeba po tom obědě si dává nějakou klidovou aktivitu, takže to není zase, že bychom tady celý den spolu běhali. Ale já teda extrémně oceňuji takhle ty večery, no já zase prostě teď to tady půjdu dát nějak trošku dohromady. Zacvičím si a udělám si večeři, v klidu se najím, v klidu si dám sprchu. Říkám, nechci dělat nějaký jako závěry tady teď z těch pár dnů, ale hrozně mě to těší. I prostě to uspávání je úplně takový v pohodě, prostě on usne tím, že tam vedle něj ležím. Nemusíme dělat vůbec nic. Takže takhle za nás zatím update toho, že jsme přišli o jakýkoliv denní spánek. Naposledy, když jsem byla v Lidlu, tak jsem tam zase vzala takovýhle ravioli, který mají náplň s vlašskými oříšky a se sýrem. Strašně mi chutnají a tohle je taková moje večeře, když se mi nechce nic připravovat, je to strašná rychlovka. Takže tyhle ravioli, balkánský sýr, rajče, a zasypat oregánem a pokapat ještě oliváčem. Krásné ráno, dneska je pátek. My jsme se už tak nějak vyklubali. Už je 9:45, takže už nějakou dobu fungujeme. A před chvilkou jsem Andráskovi vytáhla novou knížku. A je to knížka Malování vodou. A tady králíčka, dívej. Je to jeho úplně první takováhle knížka, je to teda skvělý. Hnědej králíček. Mně se to teda strašně líbí. Já vím, že třeba malování vodou už hodně lidí doporučovalo i třeba k prvním narozeninám, že už to ty děti opravdu bavilo. Já jsem překvapená i jak jako moc sytý ty barvy jsou, vypadá to fakt krásně. No já jsem dneska uvažovala, že vlastně odpoledne bych si dala seda s kamarádkou, ale probudila jsem se s takovou jako lehkou bolestí hlavy. Nic hroznýho, že bych prostě měla pocit, že na mě něco leze, ale nejsem úplně 100% jako co se energie týče. A dívej, tady to bude žlutý. A nerada bych to nějak podcenila a celkově si dávám tady na tyhle věci už pozor, abych potom fakt jako na to nedojela. Takže si myslím, že si dáme pohodovej den tady prostě u nás. Sobička.
Je, a co to tady roste? Houby. Houby. Tak si to zase namoč. Je, ale ta je červená. Jaká je, když je červená? Jedovatá. Jedovatá, aha. A kdo papá jedovatý houby? Tady druhou. Je, ta je hnědá, tu bychom mohli sbírat, že? Ta je pro lidi asi. Je, a tady jsou ještě další houby. Tam jich roste tolik. Je, ale ta má jakou barvu? No ta je fialová. A červená. Jahutková červená. A tady jsou ještě dvě? Je, ta je hnědá, tu bychom mohli spapat. Ale ty fialový, ty jsou pro koho? Diáka. Pro zvířátka je, třeba pro tu veverku tady. Mně se na to tak hezky kouká, já se těším, až si to někdy vybarvím i sama. A to myslím teďka úplně smrtelně vážně, ale to je přesně taková ta věc, kterou bych mohla sledovat někde na Instagramu, jak takhle někdo jenom přijíždí tím štětcem a pomalu se to zbarvuje. Oranžová hvězdička. To vypadá, že jsme se vůbec nepohli, protože Andrea si zase na svém stanovišti kreslení vodou, já vařím, ale byli jsme mezi tím v bagru. Andreas má podle mě teďka jeden velký zážitek, protože takhle v bagru seděl poprvé. Viděli jsme právě, že u sousedů tam něco dělali, tak jsme to tam museli jít obhlídnout a mohli jsme právě i dovnitř, podle mě seděl asi 20 minut. Venku je úplně nádherně, to je přesně takový to počasí, že ráno je mlhavo, sychravo a potom to nádherně hřeje. A takže nejspíš ještě dneska uděláme jednu aktivitu, ale teď ještě nebudu říkat nahlas, protože to bychom pak museli jít hned, ale dozvíte se to. Tak my jsme se vyrazili ještě rozloučit s houbařskou sezónou. Chtěli jsme to zkusit, jestli ještě něco najdeme. Už je to bída, ale našli jsme prostě na porcičku smaženice, ta rozhodně bude. Já jsem říkala, že smaženice bude, i kdybych ji měla uvařit z ponožek, takže to bude. A řekli jsme si, že ještě, já jsem totiž zrušila dneska jedny plány, co jsem měla odpoledne mít ještě v Praze s kamarádkou, protože mě tak lehce pobolívala hlava. Tak jsem si říkala, že rozumnější bude dát procházku v lese. Tak nakonec jsme se s lesem rozloučili takovouhle malou nadílkou. V lese jsme byli, ano, už to bylo fakt jako takový, že ano, našli jsme si na naší porci smaženici, ale už je to opravdu konec tady tohle. Takže zase za rok, no. Ale je na co se těšit, protože já tolikrát, co jsem byla letos na houbách, tak jsem fakt jako nebyla za celý život takhle jako v jedný sezóně a bylo to úplně super. Já udělám ještě jedno nástupiště tady. To jsou ptáčci v lese. Hele, tady ještě taky bude jedno nástupiště. Opilák. No. Bude autobus. Pojede tam na nástupiště autobus, počkej, komín posunu. Tak může jet autobus na nástupiště. Otevřou se. Pan si koupí. Krásný večer, my máme za sebou víkend, který já jsem nenatáčela, ale dneškem jsem extrémně spokojená, zítra vám ještě ukážu něco blíž, ale my jsme to ani neměli v plánu, ale vlastně nějak tak došlo k tomu, že jsme nádherně uklidili, vyklidili, uspořádali naši úložnou místnost dole. Je to prostě úkol, který nás pronásledoval. Věděli jsme, že je to potřeba, ale je to prostě takový to, co se vám nechce, do čeho se nechcete pouštět, nechcete tomu obětovat ten svůj volný den. Ale dneska to bylo ve finále, takže jsme tady jako dělali sem tam nějaký věci a Ondra potom přišel s tím, že teda co kdyby tam začal, já nevím, aspoň řešit nějaký krabice, trošku to tam vyklidil. A vlastně to byla taková ta prvotní myšlenka, že uvolníme prostě
cestičku hlavně, aby se nikde nic neválo, no a ve finále jsme prostě úplně nádherně poskládali věci v regálu, potraviny, různé dekorace, mojí třeba, co tam mám jako uloženou i kosmetiku a takhle. Takže z toho mám opravdu obrovskou radost. Odnesli jsme hodně věcí i na půdu, co jsme chtěli a tak. Byl to rozhodně kus práce. No a já jsem si říkala, že to aspoň ještě teďka zhrnu takhle v největším nadšení, ale slyšíte, že už se mi úplně motá jazyk. Je večer, já jsem teď ještě pracovala. Teď už je nejvyšší čas dát si sprchu a potom jít spát. Takže zítra se na vás budu ještě těšit. Ještě budu pokračovat s tímhle vlogem jeden den. Zítra je pondělí, takže krásný zase začátek novýho týdne. Pondělky mám vždycky hodně ráda. No a já už jdu odpočívat, abych zítra měla zase plno sil. Proč já někdy v autě? Kam jdete, pane? Do obchodu. Ty jdeš do obchodu? S opičákem a s jelínkem? Máma, obchodu. Máma mají taky. To budeme parťáci. Džusík chceš koupit, tak džusík máme v lednici, ten nemusíme kupovat. Tak krásné ráno, dneska je teda už pondělí. Navazu, jak jsem včera slíbila, skončila jsem. A já ještě nemám úplně pro dnešek plány, ale mám pocit, že bych někam vyrazit chtěla. Ale je dobrý takhle jednou za čas jako nemít to vyloženě předem daný ten den a vidět spíš, jako co se nám bude chtít. Každopádně ranní nějaký srovnání máme za sebou. Tohle na mě čeká, já jsem chtěla stihnout prádlo včera, abych si to právě netáhla takhle sebou do pondělka. Nepovedlo se, nevadí. Ale teď máme takovou svoji klasiku ráno. Ahoj! Úplně je skvělý, že prostě ahoj! Že Andra se už takhle jako, nebo ne, můžu nechat, to je hloupý slovo, ale že on prostě se tam jako hraje a já tady udělám, co potřebuju. Teď ten tady všude sbírala různý prádlo, teď ještě chci srovnat tohle, protože to jsou věci, které třeba včera jsem právě si vzala z té komory jako na používání kosmetiku, takže jo. Takže takový to naše auto máš zelený. Andreas odstranil všechno tady z té horní poličky a to je prostě místo na parkování, takže i když si třeba myslím, že by se mu tam něco hodilo, tak on má lepší nápad a je to prostě parkoviště. Lepší, když já ustelu postel a potom stejně musím takhle zvednout ty rohy, protože tohle, kdybyste nevěděli, tak to není postel, ale je to dráha závodní. Takže tady se jezdí, je to cesta, není to postel. Jde na řadu velký slon. Ahoj, slone, otevři pořádně, je, ty to tam máš špinavý, vyčistíme, tak. Druhý jde na řadu, tygr, velký nebo malý tygr? Malinký, ahoj, tygříku, ukaž zoubky. Ježiš, tady to vyčistíme, dobrý, hotovo. A kdo je tam dál? Panda. Čau, pando. Je, tobě taky takhle vyčistíme vzadu a vepředu. A hotovo, placák. Druhou rukou. Yeah! Plát, super! Já jsem si dneska vymyslela takový dobrodružství a to, že bez kočárku jdeme na nádraží a pojedeme vláčkem nahoře ve vláčku, kde se jde po schodech, Andreásku, kam nemůžeme, když máme kočárek. Tak dneska pojedeme takhle tři ty elefantu nahoře. No a potom mám jako otevřený program, nemám vyloženě plán, ale asi pojedeme někam tramvají a autobusem. Asi nějaký koláček si koupíme, že? A tak. Zastávka Lazarská. Tak, přemístili jsme se k vodě, protože Jedna parkuje, jedna pluje. Tady jsou totiž lodě, vzadu potom i vlaky. Samozřejmě všude ještě tramvaje, takže strategicky super místo. Jo, a ještě kačenky vlastně. Kačenky budou ve vodě, že jo? Chtěla jsem, že se svezem přívozem. Už jsme tam nastupovali, ale Andreas nechtěl, že? Ale za to jsme se tady šli kouknout na bagr, který je na lodi. My
už se vracíme domů a musím teda říct, že to byl úžasný nápad podniknout tady tuhle jenom tak výpravu cestu bez cíle. Bylo to skvělý, užili jsme si to. Teď si ještě došouráme k auto a já vám potom ještě doma řeknu víc. Tak my už jsme doma, já jsem teď udělala jenom takovou rychlovku jídlo a dala jsem takový ten plátek od pana Hráška. Mám tady jídlo s fazolkama a z rýží. Jo, nalákám. No a já jsem si to dneska neskutečně užila. Já jsem fakt od rána měla jako pocit, že něco bych vymyslet chtěla, ale na druhou stranu jsem moc nevěděla co, s nikým jsem nebyla domluvená, vlastně jsem se ani s nikým moc domluvat nechtěla. A tak trošku jsem si říkala, že bych chtěla i Andráskovi vynahradit tenhle víkend, že tenhle víkend jsme prostě fakt jako dělali hodně věcí tady doma a on se tady jako zabaví krásně, ale nebylo to vyloženě o něm. Tak to dej na zem. A myslím si, že tím dneškem to bylo úplně dokonalý. Výborně. Protože fakt jako kromě autobusu jsme jeli všim, dokonce jsme skoro už i nastoupili, nebo nastoupili jsme do přívozu, že se svezem, že zrovna byl vlakem jsme jeli. Metrem taky. Tramvají. Vlakem a skoro lodičkou jsme jeli. Příště to zkusíme, že? Ale Andráskovi se to nelíbilo, asi se nějak lekla a nechtěl potom se svíst. Každopádně na náplavce je takový přívoz za 20 korun, to tam takhle hezky objíždí, tak jsme se na ní aspoň koukli. No a bylo to skvělý, prostě já jsem byla fakt nadšená z toho, jak Andreas ani jednou žádný jako nosit nebo tak nádherně si ťapal sám. A fakt hodně, my jsme se teda i přesouvali tou tramvají, ale potom jako byly vzdálenosti, co fakt ušel krásně. Spojili jsme ještě příjemný s užitečným, zajeli jsme do Profimedu koupit nový kartáček, který od nás znáte, ale on mi tak blbě spadnul, že se mi prostě zlomilo to místo, kde se vlastně napojuje ta nová hlavice a no nic s tím dělat nešlo, takže prostě museli jsme koupit nový. No a byl to krásný den. Nový kartáček. A nechceš ode mě ochutnat tu rýži, že bychom si dali spolu, jo? Auto. Vezmeš si nový auto, Andreas říkal, že ho hned musí vyzkoušet, to nový autičko. To jsem ještě vlastně neříkala, na nádraží jsme se stavili do toho knihkupectví, kde vždycky kupujeme autička, když jedeme k našim a šli jsme si vybrat nějaký, protože jsem z toho dne fakt měla krásný pocit. Nahoře, to jsi vybral, no? Tak si tam pro něj vylez, to zvládneš. A pak si ho vezmeš sem na stůl. No a bylo to super, fakt to prostě bylo takový, že stoprocentně to bylo jako pro Andrease ten zážitek, že to nebylo žádný, máme kočárek, někde máme být na čas, přemisťujeme se, ale prostě užíval si to, užíval si i blbý nastupování do tramvaje, protože jak prostě koukáme na ty videa, jak se otevírají, zavírají dveře, jak tramvaj jede do zatáčky, tak měl to zase úplně z jiného pohledu než z toho kočárku. A já tím, že už jsme to teď vyzkoušeli a vidím, že to prostě není takový, že bych ho pak musela nosit, protože to bych fakt nezvládla, tak si myslím, že to budeme praktikovat častěji, že už prostě ten věk na to má a je to pro něj zase úplně jiný zážitek. Tam nahoře ho máš. A ještě přesně, když jsme si sedli takhle třeba do toho zrno-zrnko na Senovážím náměstí, kde jezdí tramvaje ze tří stran, tak já jsem si úplně v klidu vypila kafičko, snědla jsem si koláč, Andreas si to užíval. Jdeš za mnou? Jdeš si dát se mnou tu rýži? No, musí parkovat. No, takže to bylo skvělý, mám z toho fakt dobrý pocit a jsem ráda, že jsme takhle začali tenhle týden, protože když jsme ho začali takhle krásným dnem v obchodě, no, tak věřím, že celý ten týden bude super. Abych teda ještě ukázala to, čím jsem se tady chlubila, jo? Že jsme jako o víkendu se činili, tak myslím si, jo, že to jde vidět, že tahle místnost jako je uklizená. Tady máme potraviny, tady já mám různý dekorace, tady mám třeba věci pro Purity Vision, co pro ně fotím a podobně. A důležitý je, že prostě se tady úplně v klidu krásně projde sušička. No, mám z toho velikou radost. Celkově dnešek, nevím, nastavil mi úplně jako úžasnou energii. Andreas má skvělou náladu, fakt si to dneska užívám. Ale i přesto, že je to moc fajn den, tak já vím, že dneska už nebudu natáčet nic zajímavého. Jsou 4 hodiny, myslím si, že my si tak nějak jako postupně v pohodičce doplujeme do toho večera. A Andreas podle mě usne dneska fakt brzo, myslím si, že to bylo pro něj náročný. No a já už jsem tady chtěla tady v naší komoře ukončit tenhle dnešní vlog. Já moc doufám, že se vám líbil. Dejte určitě vědět do komentářů a budu se na vás těšit zase příště.